Dneska děkuju klukům za 3 body, protože hráli zodpovědně. Myslím si, že jsme byli dneska ve všech činnostech lepší jak Brno a potřebovali jsme 3 body a já jsem za ně rád, takže děkuju klukům hlavně. Jsme asi podali nejlepší výkon v sezóně. Brno přijelo dost slušným podáním. Chvílema nám to lítalo, ale dělali jsme bodový balony, což si myslím, že nakonec rozhodl dnešní zápas. Jak vidí starosta Benátek volejbalový klub? Letos to bylo takový trošku rozpačitý a já doufám, že se naváže na loňskou vítěznou šňůru a že zkrátka ta sestava si sedne a že pojedeme jako loni. Takže dnes na zastupitelstvu jsme schválili další dotaci do benáteckého volejbalu, vůbec do benáteckého sportu. Doufám, že to padne na úrodnou půdu a že benátečtí příznivci budou opět spokojeni. Jak hokejoví, fotbaloví, badmintonoví, volejbaloví i ti ostatní.